Dobrý podvečer, vážení přátelé, je neděle a v neděli, jak známo, ze studia Beta se o politice nemluví. Mluví se o historii, která má s tou současnou politikou tolik společného. Ale ještě než se dostaneme k devátému dílu velikánu našich dějin Františku Palackému, dovolte mi jednu připomínku. Vy, kdo pravidelně sledujete pořady Svobodného rádia, jste si jistě všimli, že včera v sobotu zmizlo z programu pořad Co týden dál, můj pořad. A vysvětlím proč. Protože v tu dobu jsme se již museli odebrat do sportbaru. To byl takový sál asi na 250-300 lidí, kde měl koncert, dvouhodinový koncert Tomáš Ortel. A my jsme z toho koncertu pořizovali živý audiopřenos, teda živě, ale nikoliv do vysílání, to se bude vysílat jako se záznamu, protože to jaksi technicky nešlo. A právě z tohoto důvodu, abychom toto nahrávání celého koncertu Tomáše Ortela i s reakcemi diváků a posluchačů, kteří tam byli, abychom vám ho mohli zprostředkovat, a z toho důvodu se musel přesunout můj pořad ze soboty na pondělí. Takže to jenom na vysvětlenou. A ještě jedna věc. Před časem frontman kapely Lucie, pan David Koller, vyzval všechny majitelé takovýchto sálů, kulturáků a všude majitelé všech sálů, kde by se dali dělat koncerty skupiny Ortel, aby tuto skupinu tam nezvali, aby jim neumožnili vystupovat, protože se jedná o náckovskou skupinu. Pan David Koller z Lucie si neuvědomil, že se chová přesně jako nácek on. Tomáš Ortel vůbec není nácek. Je to vlastenec. A včera tam bylo, říkám, o 50% víc, já jsem to odhadoval na 300 lidí, to znamená o 50 lidí víc, než byla kapacita toho sálu. To znamená, že tam ti posluchači a diváci stáli namačkaní jak sardinky. Kromě těch, co měli to štěstí a přišli brzo a posadili se ke stolům. A tak bych jenom chtěl vás, vážení přátelé, požádat, abyste sledovali programy Svobodného rádia a abyste si sami mohli udělat obrázek o tom, jaká je nálada mezi českým lidem, co se týče těch kobylek, které se na nás valí. A uvidíte sami. Tak a to by byla jenom ta jedna připomínka. A teď se podíváme už na devátý díl velikánu našich dějin, na zmiňovaného Františka Palackého. Jedna z předních postav české historie, František Palacký, se narodil 14. července 1798 v Hodslavicích a zemřel 26. května 1876 v Praze. Byl významným českým politikem, historikem, spisovatelem, organizátorem veřejného kulturního a vědeckého života v Praze. František Palacký je považován za zakladatele moderního českého dějepisectví a dostal, a já se domnívám, že zcela oprávněně, přezdívku Otec národa. Jak už jsem říkal, narodil se na Valašsku jako páté dítě z 12. Z nichž se dospělosti ovšem dožilo pouze 8 těchto dětí. Jeho rodina byla protestantská a otec Jiří Palacký, který zemřel v roce 1768,
8 byl učitelem na místní škole a pracoval též pro, pardon, 1868. A pracoval též pro využití práce domácích tkalců v oblasti. Matka, rozená Křižanová, brzy zemřela a otec Františka se po druhé oženil se ženou jménem Juliana. Jak se jmenovala za Svobodné, jsem se nikde nedozvěděl. Nejdříve se František Palacký vzdělával u otce, jak jsme říkali, učitele, pak nastoupil do významné zámecké školy v dnešním Kunýně u Nového Jičína. V letech 1809 až 1812 pokračoval studiem latinské školy v Trenčíně a následovalo evangelické lyceum v dnešní Bratislavě. Tam pobyl až do roku 1818. Zde se seznámil s Pavlem Josefem Šafaříkem a za pobytu v Trenčíně bydlel u otce Ludovíta Šťůra, který se jmenoval Samuel a byl též učitelem Františka Palackého. Otec Františka si přál, aby byl evangelickým knězem a učitelem, ale syn nepokračoval ve studiích, nýbrž nastoupil v letech 1819 až 1823 jako vychovatel do uherských šlechtických rodin. V roce 1820 se spolu se svými svěřenci ocitl ve Vídni a navíc ještě k tomu ve vyšších společenských vrstvách. Tomu umožnilo jednak přístup do světa vyšší kultury a měl dost příležitostí k sebevzdělávání, především v estetice a filozofii, a za druhé měl přístup i do vysoké společnosti, a to jak politické, tak i veřejné. Tam získal i přehled o politickém dění, nejen v Habsburské říši, ale v celé Evropě, a intenzivně studoval cizí jazyky. A bylo jich opravdu hodně. Během života Palacký ovládl latinu, řečtinu, němčinu, češtinu, maďarštinu, portugalštinu, angličtinu, francouzštinu, italštinu, ruštinu a dokonce staroslověnštinu. A právě z tohoto období pocházejí jeho časopisecké studie o estetice a společně se Šafaříkem napsali počátkové českého básnictví obzvláště prozódie. Tak se ten spis jmenoval. To bylo v roce 1818. František Palacký měl i literární ambice, ale příliš neuspěl. Začal psát tragédii o Kateřině Veliké, později o Janu Husovi, začal psát epos o Napoleonovi, ale ani jedno z těchto děl nikdy nedokončil. Za to sepsal velmi kvalitní český překlad Osiena. To je podvržená básnická próza z keltských dějin Skotska. Kolem roku 1819 se František Palacký rozhodl věnovat se především studiu českých dějin. Proto žádal o pomoc Josefa Jungmana, aby jej zasvětil do práce historika. Jungmann mu poskytl vše, co znal sám, a stali se z nich celoživotní přátelé. V březnu roku 1823 Palacký napsal dopis i Josefu Dobrovskému a 11. dubna dorazil do Prahy. Nejprve jej zaměstnal sám Dobrovský a později jej zaměstnal František Sternberg Manderscheid na tvorbě šlechtických rodokmenů a později jako rodinného archiváře. A právě v této době se František Palacký spojil s českými vlastenci a velmi brzy se znal v Praze známou osobností, přičemž nikdo nepochyboval o jeho intelektuálních kvalitách. V roce 1827 začal vydávat nejprve německý muzejní měsíčník
a zároveň český psaný čtvrtletník časopis Společnosti vlasteneckého muzea v Čechách. Dostal se však do ostrého sporu s Františkem Ladislavem Čelakovským, a to kvůli formě a pravopisu v češtině, a právě na tomto případu se naplno projevila roztříštěnost českého vlasteneckého hnutí. A teď, vážení posluchači, trošku odbočím. Nepřipomíná vám to něco ze současnosti, ona roztříštěnost opozičního vlasteneckého hnutí? Mně ano. Takže v zemích koruny české tento jev, ta roztříštěnost, není vůbec nic nového. Ale pokračujme. V roce 1827 se František Palacký oženil s mladší dcerou velkostatkáře a advokáta Jana Měchury, Terezí Měchurovou. Ačkoliv mu vlastní rodina, ale i rodinný lékař té rodiny Měchurových, Václav Staněk, sňatek rozmlouvali, a to z důvodu těžké srdeční vady Terezie, z čehož prý vyplývá, říkal lékař, že není způsobilá pro manželství. Samozřejmě měl na mysli, že vzhledem k této velmi těžké srdeční vadě Terezie Měchurová nebude moci mít děti. František Palacký nedbal, měl Terezi rád, tak se s ní oženil a později vychovali dvě děti oproti všem předpokladům lékařů. Syna Jana, budoucího přírodovědce, a dceru Marii, později provdanou za Františka Ladislava Rígra. Zásluhou velmi dobrého finančního zabezpečení rodiny Měchurových a později též rodiny zetě Rígra, který byl taky velice movitý, mohl Palacký v klidu psát své dílo v tichu rodinných panství, například ve víkendovém Červeném domě, též zvaném Červený lis v Libni, a dále pak na zámcích v Otíně, Chocomyšli anebo v Lobkovicích u Neratovic. Kvůli srdeční vadě manželky rodina právě proto jezdila často do lázní. Nejčastěji to bylo na francouzskou riviéru do Nice anebo do Itálie, do okolí Neapole. V roce 1827 s Palackým začali vyjednávat české stavy, které jej chtěli po smrti Františka Pubičky jmenovat do funkce oficiálního stavovského historiografa. České stavy, abychom věděli, co si pod tím představit, tak bylo souručenství českých a česky smýšlejících šlechticů zemi. Kvůli komplikacím se tak však stalo až v roce 1838. Ovšem Palacký dostával plat již mnohem dříve, protože měl dokončit Pubičkovo dílo Chronologische Geschichte Böhmens. Jelikož však bylo ve 30. letech dílo již zastaralé, ten archivář a historiograf Pubička na něm dělal strašně dlouho, a mezi tím byly nové vědecké historické objevy, začal Palacký usilovat o možnost napsat české dějiny nové na základě pramenných informací a fondům, ale i diplomatického charakteru s ohledem na sociální, hospodářský, náboženský a kulturní vývoj státu, což v původním díle Pubička naprosto opomíjel. Po usilovném jednání to stavy povolili tento plán až v březnu roku 1831 a tak v letech 1836 až 1867 vznikly nové české dějiny v díle, bohužel psaném německy, Geschichte Böhmen, a německy proto, že si to ty české stavy přáli a musel poslechnout.
Z důvodu psaní tohoto díla cestoval Palacký v letech 1827 až 1848 po archivech celé Evropy. Například začal v Třeboni, pokračoval v Drážďanech, pak v Lipsku a Berlíně. Nejdéle však pobyl v Římě, kde se seznámil s malířem Josefem Vojtěchem Helichem a dále pak pobýval v Udine, Perugii, Padově, Benátkách, Florenci a v Neapoli. A tento pobyt právě spojil s lázeňským pobytem své ženy Terezie. Velmi často také studoval archivy ve Vídni a dalších velkých městech Habsburské monarchie. Velmi se přátelil díky tomu s Jánem Kolárem, Karlem Havlíčkem Borovským, Josefem Jungmannem, ale i dalšími osvícenci a vlastenci. V roce 1829 vytvořil František Palacký projekt České encyklopedie, který však po velmi slibném začátku ztroskotal. Nebyl totiž o tu encyklopedii mezi nakladateli velký zájem. Dříve to chodilo tak, ono je to podobné i dneska, že nakladatel si přečetl první část, první díl toho díla, vyplatil zálohu a domluvil se s autorem na tom, aby dílo dokončil. A protože česky psanou encyklopedii tehdy nikdo nechtěl vydat, takže ten pokus Františku Palackému bohužel nevyšel, ale právě z tohoto pokusu nakonec vznikla známá Matice česká. Jejím úkolem bylo financovat české knihy, které nechtěli němečtí nakladatelé vydávat a vysvětlovali to jako, že jsou nelukrativní. Českou encyklopedii, kterou František Palacký opravdu dopsal, nakonec vydal až Palackého zeť František Ladislav Rieger pod názvem Riegerův slovník naučný a vydal to vlastním nákladem, protože, jak bylo řečeno, byl movitý a mohl si to dovolit na rozdíl od Františka Palackého. Ten byl od roku 1829 řádným členem Královské české společnosti nauk. V letech 1839 až 1844 byl jejím sekretářem a předsedou pak v letech 1835 až 1836 a opět byl do čela této Královské české společnosti nauk zvolen v letech 1868 až 1875. Abychom si vysvětlili, co to ta Královská česká společnost nauk byla, tak je to něco podobného jako v současné době Česká akademie věd. Takže to byl opravdu prestižní úřad a byla to prestižní funkce pro Palackého. V roce 1840 pak František Palacký vydal první díl Archivu českého, což byla edice česky psaných historických pramenů. A na tvorbě se též podílel V.V. Tomek a Karel Jaromír Erben. Ti spolu s ním prozkoumávali archivy a Palacký počítal s Tomkem jako se svým zástupcem ve funkci stavovského historiografa. V době, kdy zpracovával materiály pro třetí díl Geschichte von Böhmen, to znamená povídky z Čech, dostal se do konfliktu při schvalování konečné verze s rakouskou cenzurou. Musíme si uvědomit, že právě v té době řádil ministr vnitra Metternich a jeho absolutismus. Ta rakouská cenzura jej obvinila, že jeho podání počátku husitství je namířeno proti katolické církvi, a to i přesto, že se Palacký až úzkostlivě snažil se do náboženství nevměšovat.
ale jak jsme řekli, ono mu to asi nešlo, protože byl vírou protestant. V roce 1848, právě v revolučním roce 1848, vyšel pak první díl jeho vrcholného díla Dějiny národu českého v Čechách a na Moravě. A to právě toto dílo dalo základ moderní české historii, protože se tam poprvé objevovaly odkazy na prameny, na naleziště, historická, archeologická a tak dále, a byla to čistě vědecká a velice fundovaná kniha. Když se rozšířily zprávy o revoluci v Paříži, zastával Palacký názor, že české národní hnutí by se nadále mělo držet legálních prostředků. Stavěl se proto negativně vůči aktivitám svatováclavského výboru a raději se zapojil do práce prozatímní guberniální komise, kterou ustanovil šéf tehdejší zemské správy hrabě Rudolf Stadion jako protiváhu radikálnímu a velice revolučnímu svatováclavskému výboru. A jestli se, vážení posluchači, pamatujete na náš díl o Karlu Havlíčku Borovském, tak přesně tento názor v roce 1848 zastával i Karel Havlíček Borovský s tím, že se obával, že revoluce, pokud by vypukla, protože se jedná o období před vypuknutím pražské revoluce, takže právě ta revoluce, pokud by vypukla, by vrhla český národ o řadu let zpátky, že by se přitvrdilo, že by se ty výdobytky, které postupně si český národ vydobíjel nebo vydobýval, takže by se opět zrušily. Jak se později ukázalo, jak František Palacký, tak Karel Havlíček Borovský měli pravdu. Tak, mezi tím se vztahy v Praze mezi Němci a Čechy vyhrotily. A Palacký se snažil přesvědčit české stavy, tedy českou šlechtu, aby přijali za své zásady liberálního konstitucionalismu. A opět musím vysvětlit, co to ten konstitucionalismus je. Palacký totiž prosazoval, aby se neprojevovaly snahy o rozbití Rakouska a Uherska, Habsburské monarchie, ale aby v jejím rámci bylo autonomní České království, to znamená, že by se tam dali prosadit liberální, na tu dobu liberální zákony a zásady, ale že by Čechy neusilovali o odtržení nebo vystoupení z rakouské monarchie, z Habsburské, protože se obával, že tyto snahy by v té době velice silná říše tvrdě potlačila. František Palacký se velmi brzy stal vůdcem českého národního hnutí, protože on prosazoval opravdu hodně a hodně tezí, kterými by se Češi dostali na úroveň českých Němců, především pražských Němců. Nejdřív 8. dubna anonymně publikoval v Havlíčkových národních listech článek, v němž zdůvodnil, proč se Češi nemohou podílet na německém národním sjednocení a poslat své zástupce do frankfurtského parlamentu. V zápětí 11. dubna s článkem nazvaným Psaní do Frankfurtu se stejným odůvodněním odmítl stát se členem přípravného výboru tohoto frankfurtského parlamentu. V témže článku rozvíjel koncept takzvaného austroslavismu, to znamená, musíme vysvětlit,
že v rámci Rakouské říše by se Slované sjednotili, slovanské země, které byly součástí Rakousko-Uherské říše, a Rakousko-Uherský sněm, říšský sněm, by jim přidal nebo přenechal velmi významnou část svých pravomocí tak, aby si tyto slovanské země mohly na svých územích převážně vládnout, samozřejmě pod kuratelou rakousko-uherských úřadů, ale přece jenom trochu samostatněji. To byl palackého austroslavismus. Jenomže on si totiž neuvědomil, František Palacký, při své vysoké inteligenci jednu věc, a že přesně tento austroslavismus je v rozporu s ideou rakouského státu, ale nejenom rakouského státu, který nechtěl autonomii povolovat, ale naopak v rámci Metternichova absolutismu ty šrouby maximálně utahoval, ale neuvědomil si, že to je i v rozporu s přáním Němců, protože v té době Německo bylo rozděleno do různých malých spolků, spolkových zemí, by se dalo říct. A velká část německých politiků volala po jeho sjednocení. To znamená o odtržení nebo vystoupení z Rakousko-Uherské říše a vytvoření nového sjednoceného německého státu. A austroslavismus byl v rozporu, jak jsme řekli, nejenom Rakouska-Uherska, ale právě především těchto německých sjednocujících politiků. Jenomže ani to nebylo vše. Bylo to přesně v rozporu snah polských, ale i maďarských nacionalistů. A jak jsme se dověděli v minulém díle o roku 1848, oba dva tyto národy potom nakonec povstali a chtěli se osamostatnit. A oba dva tyto pokusy byly tvrdě a krvavě potlačeny. Takže tato snaha, ten austroslavismus, byla předem odsouzená k nezdaru. Později, když odmítl jít do toho frankfurtského parlamentu, tak se začal v Praze organizovat slovanský sjezd. Místodržící tůn s ním souhlasil, až poté, když mu Palacký slíbil, že na něm slovanské národy vysloví podporu monarchii, to znamená Rakousku-Uhersku. Palacký mu to slíbil, aby tento sjezd se mohl konat. Avšak se svou snahou prosadit austroslavismus neuspěl, protože se do Prahy sjelo mnoho národů mimo tuto monarchii. A takže proto Palacký sice dne 2. června slavnostně sjezd zahájil, avšak nedokázal nabídnout takový program, aby zaujal všechny, především polské vlastence, anebo i ruské, v podobě ruského emigranta Michaila Alexandroviče Bakunina. Takže Palacký tento slovanský sjezd 12. června předčasně ukončil. Hlavním důvodem však bylo vypuknutí pražské ozbrojené revoluce. A o té jsme si již podrobněji říkali. Během této revoluce se Palacký snažil zprostředkovat kompromis mezi povstalci a vojskem a dokonce přiměl studenty, jak jsme si řekli pod vedením Josefa Václava Friče, aby propustili zajatého guberniálního prezidenta Túna. Ale i přes snahu o umírněnost byl Palacký rakousko-uherskými úřady nařčen, že to byl právě on, kdo byl původcem revoluce, a dokonce, že slovanský sjezd měl ve skutečnosti představovat ideovou přípravu na válku všech Slovanů
proti Němcům. Takže z toho případu a příkladu vidíme, že snaha o kompromisy nakonec může vést k naprosto opačným závěrům. Jenomže pak přece jenom rakousko-uherská monarchie povolila všeobecné volby do ústavodárného parlamentu. A František Palacký byl zvolen za obvod Praha město a zaujal samozřejmě vůdčí roli mezi českými poslanci. Stal se členem ústavní komise a dne 5. srpna 1848 vypracoval návrh rakouské ústavy, jež obsahovala principy austroslavismu a snažil se najít rovnováhu mezi centralismem a federalismem. Jenomže v plénu se však místo projednávání této ohlášené, programově ohlášené ústavy jednalo o daleko palčivější otázce, a to o zrušení poddanství. Takže se Palackého návrh této ústavy nikdy neprojednával a toho velice rozladilo. Manželka jej nabádala, aby se nestal přílišným demokratem a vyjadřovala přání, aby se svého poslaneckého mandátu vzdal a raději se věnoval bezpečnějšímu povolání historika. Palacký se sice proti mínění ohradil. Na druhou stranu, dne 2. září, již podruhé odmítl nabídku vlády Rakouska-Uherska, aby se stal ministrem kultury a vyučování. Tehdy se říkalo ministrem kultu a vyučování. Jenomže pak vypukla ve Vídni 6. října 1848 další revoluce a čeští poslanci raději město opustili a dne 22. října vydali prohlášení, že usnesení parlamentu nepovažují za závazná, neboť byla vynucena revolučním terorem. Toto prohlášení dne 24. října i sám Palacký prohlásil veřejně, napsal, přičemž požadoval přeložení sněmu do Kroměříže. A tam se opravdu ústavodárný sněm 22. listopadu 1848 skutečně konal a zahájil své jednání. Na něm se Palacký opět snažil vytvořit klub slovanských poslanců, jehož austroslavistické zaměření však nemohlo přilákat halické Poláky, takže ho snaha neuspěla, neměl dost hlasů, právě přišel o hlasy těch halických Poláků. Palacký si neuvědomal, vůbec si neuvědomoval, že porážka tvrdá porážka vídeňské revoluce hrabětem Windischgrätzem znamená konec jeho myšlenky austroslavismu, ale navíc znamená vítězství reakce a že nový císař po abdikaci Ferdinanda Dobrotivého, Franz Josef I., toleruje tento kroměřížský sněm z pouhé nezbytnosti a že vláda pod vedením premiéra Felixe Schwarzenberga hodná jednat nezávisle na sněmu, což prakticky znamenalo, že předseda vlády Schwarzenberg na poslance kašlal. Takže toto si Palacký vůbec neuvědomoval. A pořád se snažil prosadit tu svoji myšlenku, která by českému národu v rámci Rakousko-Uherské říše hodně pomohla. Jenomže i na sněmu nakonec získala navrch centralistická předloha Kajetána Majera, to znamená, to byl, dnes by se to dalo říci, nasazený člověk, Kajetán Majer, který prosadil u poslanců tu centralistickou a v podstatě absolutistickou vládu Vídně i nad
českými a jinými slovanskými územími. Palackého to tak frustrovalo, a proto se počátkem února 1849 vzdal funkce místopředsedy v ústavním výboru. Večer 6. března 1849 se Palacký a další poslanci sešli s ministrem vnitra Francem Stadionem a ten jim oznámil, že druhý den, to znamená následujícího dne, bude kroměřížský sněm násilně rozpuštěn a bude oktrojována Stadionova ústava. Palackého i ostatní české poslance tento vývoj událostí zaskočil. Nevěděli, jak se mají zachovat, a proto jim Palacký doporučil, aby zachovali klid a posečkali. Co to byla oktrojovaná Stadionova ústava? V podstatě odešel pod nátlakem revolucionářů neoblíbený ministr Metternich a na jeho místo přišel ministr Bach. A ten se zpočátku tvářil a vyjednával s těmi oportunistickými slovanskými, ale i německými a polskými poslanci, tak zpočátku s nimi vyjednával velice slušně, velice vstřícně, aby potom vydal právě ministr vnitra Stadion na jeho popud tu ústavu, která v podstatě vrhla českou politickou národní scénu o řadu let nazpátek. Naštěstí si země Rakouska-Uherska přece jenom vydobily některé výhody, například bylo opravdu zrušeno poddanství. Takže potom, co byla platná tato oktrojovaná ústava, tak se Palacký z veřejného života stáhl, jelikož byl unaven politickými spory na půdě parlamentu a chtěl se nadále věnovat, jak mu doporučovala neustále manželka, své rodině a práci historika, kterou v posledním roce kvůli politice zanedbával. Pak byla vyhlášen stav obležení nad Prahou kvůli májovému spiknutí a Palacký raději odjel mimo Prahu na studijní a léčebný pobyt. Ještě koncem roku 1849, kdy už bylo dávno po pražských revolucích a nepokojích, po bojích na barikádách a mrtvých, tak ještě koncem tohoto roku v sobě František Palacký choval naději, že se vymoženosti revolučních let 48-49 podaří udržet a že represe postihnou jen radikální demokraty. Ve skutečnosti již tehdy mělo policejní ředitelství seznam takzvaných zkompromitovaných a podezřelých osob a Palacký na tomto seznamu samozřejmě figuroval také. A proto měl být a byl policejně sledován. Ještě v srpnu roku 1850 byl zvolen do pražského širšího výboru, ale když v březnu 1851 vystoupil proti návrhu udělit čestné občanství, to znamená Praha, Felixi Schwarzenbergovi, donutili jej úřady odejít z politiky, čímž ostatně naplnili tyto úřady přání Palackého manželky. Tak úřadu ani po odchodu z politiky však nepolevoval. A proto se Palacký v únoru roku 1852 vzdal i funkce předsedy výboru pro stavbu Národního divadla. A to poté, co zorganizoval úspěšnou sbírku na zakoupení pozemku pro divadlo. On totiž ten pozemek pro Národní divadlo byl velice drahý. A i když pomohly české stavy, tak přece jenom hlavní díl peněz přinesli obyčejní lidé, český národ. A právě díky Františku Palackému mohl být udělán první krok, a to zakoupení
pozemků pro stavbu Národního divadla. František Palacký chtěl nadále svou energii napřít do rozvoje činnosti Českého muzea. Významné osobnosti jako Šafařík či Čelakovský se ovšem odmítli podílet se na projektu naučného slovníku, který Palacký prosazoval, a dokonce se v muzejním výboru mnoho člevů postavilo proti Palackému. A tak v červenci 1852 po silné agitaci jeho odpůrců nebyl Palacký do muzejního výboru vůbec zvolen. Tady k tomuto odstavci je nutno pár slov vysvětlení. České muzeum to byl sbor historiků. A historici Šafařík a Čelakovský se velice kriticky, především Šafařík, dívali a psali proti vzniku husitství, proti odporu proti katolické církvi a především ve svých dílech naprosto znectili radikální křídlo husitů reprezentované Janem Žižkou či Janem Želivským a Tábority. Palacký ve svých dějepisných materiálech a spisech naopak psal na tu dobu velice odvážně, přiklonil se k ním a psal i o tomto radikálním křídle objektivně. A ta objektivita zcela jasně vyplynula z toho, že ho obvinila rakouská policie, že píše proti všemocné katolické církvi. Ale ona to byla pravda a Palacký byl jediný historik, který se tuto pravdu odvážil napsat. Na rozdíl třeba od Šafaříka, anebo Dobrovského, anebo Čelakovského. A právě proto nebyl po té agitaci těchto lidí velice poplatných současnému tehdejšímu režimu, dnes bychom je mohli nazvat sluníčkáři, anebo Fiat Alternativa, tak právě proto vůbec nebyl do tohoto muzejního výboru zvolen. Pardon. Následující roky Palacký strávil prací na zámku Lobkovice, který jeho manželka Terezie Palacká zdědila roku 1852 po smrti svého otce. V té době Palacký též cestoval v rámci studijních pobytů po Francii a Německu, ale i během těchto pobytů byl sledován neustále agenty rakouské policie. A to přesto, že pracoval na dalším díle Geschichte von Böhmen, což se nakonec stalo zdrojem sporů s českým zemským výborem, protože Palacký jej chtěl vydat v češtině. A s tím ten výbor těch stavů zásadně nesouhlasil. Protože ač se tyto stavy hlásily k češtví a k národovědství, tak češtinu považovali za sprostou řeč, která nedokáže popsat vše tak, jak například němčina či francouzština. A tak se roku 1858 Palacký zapojil do práce na Riegerově slovníku naučném. Jehož autorský kolektiv se stával i z osobností, které se z politických důvodů Palackého v posledních letech stranili. Protože tehdy viděli, že Riegerův slovník naučný, který je odpovědí na ty názory českých stavů, že čeština je sprostá řeč a že není bohatý jazykem, tak tento slovník to vyvracel. A proto se na tom autorsky podíleli i lidé, kteří z politických důvodů Palackého nemuseli. Palacký se zároveň zapojil i do sporu o rukopisy. Jak známe, tak rukopisy byly nakonec uznány jako falešné a že je sfalšoval Václav Hanka, ale
Palacký je hájil, protože se domníval, že jsou pravé. Teprve později se zjistilo, že je sfalšoval onen zmiňovaný Hanka. V letech 1859 až 1860 trávil v Itálii, kde probíhala válka. Ale k té válce se Palacký naprosto vůbec nevyjadřoval. Byť byl i nadále skeptický vůči Rakousku, ale politickou aktivitu přenechal svému zeti, Františku Ladislavu Riegerovi, o kterém si, jenom jako příklad uvedu, povíme za týden příští neděli. František Palacký se omezil jen na podepsání Riegerova memoranda o potřebách českého národa ze 14. června 1860. Fakt, že se stranil veřejného života, byl způsoben i těžkou nemocí jeho ženy Terezie Palacké, na které se projevilo celoživotní problémy se srdcem a proto se urychleně vraceli do Čech. Ale během návratu do Čech Terezie Palacká 18. srpna 1860 zemřela. Z období neoabsolutismu ministra Bacha vyšel Palacký jako nespochybnitelná morální autorita české národní společnosti. Dokonce i radikální demokraté mu již počátkem 60. let 19. století museli přiznat titul Otce národa. A úctu k němu projevila i řada obcí, které mu udělili čestvé občanství. A dokonce, což se sám Palacký velice divil, jej ocenil i císař Franz Josef I., jenž jej jako vůbec prvního Čecha nešlechtického původu v dubnu roku 1861 jmenoval doživotním členem panské sněmovny. Tam Palacký samozřejmě kritizoval únorovou oktrojovanou ústavu a prosazoval autonomní práva zemských sněmů, ale viděl, že jeho projevy nemají vůbec žádný ohlas a tak již v září roku 1861 vyhlásil vůči panské sněmovně pasivní rezistenci a nikdy až do své smrti se do ní už nevrátil. Nikdo ho ovšem podle výnosu císaře France Josefa nemohl z ní vyhodit. Takže samozřejmě bral plat. Ale on to nepotřeboval. O to více se Palacký snažil o zachování své vůdčí role mezi poslanci Českého zemského sněmu, do něhož byl zvolen ve volbách roku 1861, a to hned ve čtyřech volebních obvodech. Sám přijal mandát za Karlín v kurii venkovských obcí, protože Karlín tehdy byl vesnicí poblíž Prahy. Ve sněmu neúspěšně prosazoval volební reformu, jež měla odstranit nadřazenost německých volebních obvodů, a to proto, že německé volební období měly dvojnásob hodnotný hlas, to znamená jeden německý platil za dva české. Ježiš, teď mi to teklo trošičku, takže vydržte, vážení. V této době se František Palacký angažoval i ve spolkovém životě. Zejména v roce 1862 spoluzaložil spolek Svatobor. V jehož čele působil až do roku 1875. V roce 1868 mu bylo svěřeno slavnostní poklepání na základní kámen Národního divadla a patřil k čelným řečníkům při různých národních oslavách. Tehdy se hledala největší česká osobnost, která by poklepala jako hlavní klepač na základní kámen a jednoznačně byl zvolen právě František Palacký. Jeho snahy o posílení českého vědomí začala záhy narušovat mladá generace liberálů, která jeho nároky
tak nekriticky nepřijímala, nebo názory tak nekriticky nepřijímala, byli to počínající mladočeši. A Palacký to bral velice osobně, především pro jeho nesouhlas vůči polskému povstání roku 1863. Protože on tvrdil, že to povstání bylo zbytečné a že to jenom přinese další útlak polskému lidu, a měl pravdu. Zároveň však začal zásluhou liberálních či tvrdých demokratů ztrácet i svůj vliv v českém zemském sněmu. Přestali mu totiž lidé i tam věřit. A proto sepsal roku 1865 své myšlenky v díle Idea státu rakouského, obsahující proslulou větu. A teď, vážení posluchači, vás dobře poslouchejte. Ta věta zněla: byli jsme před Rakouskem, budeme i po něm. Tuto větu totiž pak někteří přiškli Karlu Havlíčku Borovskému. Ale je to omyl. Pravým a jediným autorem této proslulé věty je právě Palacký. A Karel Havlíček Borovský tuto větu, a neopomněl nikdy napsat, že to je věta Františka Palackého, ale hodně ji opakoval. A tak se do povědomí lidí zřejmě dostalo, že to je, že její autor je právě Karel Havlíček Borovský, nicméně pravdou je, že je to Palacký. V roku 1867 opět v oboru Karlín ve volbách svůj mandát obhájil. Bylo to v lednu. Poté byly doplňující volby v březnu téhož roku, protože se volilo furt dokola. Jenomže kvůli neúčastem na jednání byl sice v září 1868 s několika dalšími českými poslanci zbaven mandátu. Ale v září, o rok později, tedy 1869, byl zvolen opět. A to, stejně jako v řádných volbách později, v roce 1870 a v roce 1872, a to za obvod Praha Nové Město. Jenomže Palacký se nechal zvolit a opět pokračoval v pasivní rezistenci a opět byl zbaven mandátu, a to se pravidelně opakovalo i v doplňovacích volbách v letech 1873, 1874, 75 a 76, je s podivem, že stále a stále kandidoval, stále a stále byl volen, ale pro nesouhlas s jednáním sněmu se jednáních nezúčastňoval. Zřejmě tím chtěl dát najevo svůj protest. V roce 1865 konečně Palacký vydal poslední díl Geschichte von Böhmen, které dovedl historiograficky až do roku 1526. A v zápětí se dostal do ostrého sporu se spolkem česko-německých historiků. Na druhou stranu se mu dostalo ocenění od Matice slovenské a dalších, například historických společností v Krakově a Lublani. Roku 1866 dostal Palacký od císaře řád železné koruny druhé třídy. Na jehož základě si mohl nárokovat šlechtický titul. Ale František Palacký tohoto práva nikdy nevyužil. Koncem života pak zastával funkci prezidenta Královské české společnosti nauk, a to byla, jak jsme si řekli, funkce velice prestižní. František Palacký zemřel 26. května roku 1876. Jeho pohřeb se stal celonárodní tryznou, které se zúčastnilo více než 10 000 lidí. Po rozloučení rodinném bylo jeho tělo nabalzámováno a vystaveno v zasedací síni staroměstské radnice. Dne 31. května 1876
byl František Palacký převezen na hřbitov v Lobkovicích, kde byl pouze v kruhu rodiny pohřben. Dožil se na dobu, ve které žil vysokého věku, 78 let. A vážení posluchači, než si začneme povídat o díle Františka Palackého, tak si uděláme malou přestávku. Tak po přestávce jsme tady, vážení posluchači, jsem tady zpátky, abychom si dočetli zbytek materiálu o Františku Palackém, který je jeden z největších Čechů, a to bez jakýchkoliv diskuzí. Rozsáhlé dílo Františka Palackého se stalo milníkem české historiografie. Celé generace historiků po něm se museli vůči jeho pojetí historie nějakým způsobem vymezit. Jeho historie nebyla jen souhrnem faktů chronologicky seřazených, ale vyznačovala se ideou, hlavní linií. Jako jeden z prvních českých historiků detailně studoval nejen politické dějiny, ale i dějiny státoprávní, sociální, ale i dějiny národního umění, vědy a takzvané, jak to nazval, dějiny každodennosti. To znamená, že do svých historických děl začlenil i informace o životě obyčejného dělného lidu, a to v době, vždy v době, o které zrovna psal. Pod vlivem Hegelovy dialektiky považoval Palacký za hlavní linii českých dějin neustálý zápas Slovanů s Němci. A těmto dvěma principům přiřadil i charakteristiky. Podle Palackého byla pro Němce typická podnikavost, řemeslná dovednost, politická organizovanost, ale také územní agresivita a výbojnost, včetně náboženské agilnosti. Pro Slovany měla být podle Palackého typická rovnost, mírumilovnost, ale také sklon k anarchii. A teď si to srovnejme se současností a udělejme si takové porovnání a zjistíme, pokud se nad tím zamyslíme, že Palacký tyto dva národy charakterizoval docela přesně. Podle běhu světa, podle Palackého, to pak byla polarita dvou sil, které se neustále ovlivňovaly a střetávaly. Mohou být vyjádřeny různě. Například střet svobody a autority, demokracie a feudalismu, či vědy a víry. Tento neustálý boj Palacký nepovažoval za neúrodný, právě naopak. Neustálá konfrontace podle něho přinášela nové myšlenky, vynálezy a dokonce mohla vést ke smiřování původně nesmiřitelných protikladů. Palacký považoval za vrchol českých dějin především husitství, které též tvořilo hlavní páteř jeho díla. Nezabýval se do detailů bitvami, střety, ale kladl do popředí myšlenkový a sociální obsah husitství, a to i radikálního křídla, představovaného Žižkou, Želivským či Tábority. Palacký se tak ostře postavil do kontrastu proti starší osvícenecké historiografii, představovanou především Jungmannem či Dobrovským, která se vůči husitství poměrně ostře vyhrazovala. Nebyla tak nesmiřitelně pročeská a tito historici podléhali vlivům a především objednávce v té době tvrdě vládnoucí katolické církve,
které se dokázal svou pravdou a svým viděním a chápáním historie postavit právě až František Palacký. Zanechal po sobě v historii českého národa velmi hlubokou stopu a právem se tento otec národa řadí mezi největší Čechy, což se projevilo v ohromném množství uměleckých děl s jeho portrétem. Nemá smysl je tady všechny jmenovat. Vzpomeňme jen ta nejdůležitější. Především je po něm pojmenováno Pražské náměstí, kde stojí i jeho socha od Stanislava Suchardy z roku 1902. Jeho socha je i v Panteonu Národního muzea, pak je v Písku, zde je to v tom Písku socha Ladislava Vrcela z roku 1886, dále je jeho socha v jeho rodišti v Hodslavicích a na mnoha dalších místech republiky, stejně jako bysty Františka Palackého, plakety, ale i obrazy. Na důkaz významu této osobnosti nechť poslouží i fakt, že byl vyobrazen na bankovkách a mincích, například na 1000korunové bankovce Oldřicha Kulhánka z roku 1993 či na 200korunové stříbrné minci Vladimíra Opla z roku 1998. A také se ocitl i na poštovních známkách, například na známce České republiky z roku 1998. A na závěr mi dovolte, vážení přátelé, uvést několik zajímavostí. Byt rodiny Františka Palackého a Františka Ladislava Hrígra v Palackého ulici číslo 7 v Praze 1 byl zásluhou Palackého vnučky Libuše Bráfové proměněn v památník a od roku 1930 je částečně zpřístupněn veřejnosti k občasným prohlídkám. Byt je ponechán v pokud možno stejném stavu. Dědicové rodiny Rígrů roku 1961 u příležitosti konfiskace nemovitosti československým státem darovali, či spíše byli nuceni a přinuceni darovat vnitřní zařízení bytu, včetně většiny obrazů a soch Národnímu muzeu, které od té doby, tedy od roku 1961, provozuje celou expozici Františka Palackého, renovovanou v roce 1998. Jméno Františka Palackého bylo umístěno pod okny Národního muzea v Praze spolu s mnoha dalšími významnými osobnostmi české historie. Je zde celkem 72 nejvýznamnějších jmen české historie. A František Palacký se mezi nimi určitě nestratí. Takže to byl František Palacký, další z velikánů českých dějin. A proč jsem si vybral Františka Palackého? Nejenom proto, že byl opravdovým velikánem, že byl nezapomenutelným historikem a z jeho způsobu práce s historickými fakty vycházejí v podstatě historici až do dnešních dnů. Ale především mě zaujal František Palacký svým přístupem k politickým situacím v té době, především v onom revolučním roce 1848. Srovnával jsem, když jsem pracoval na tomto materiálu, názory Františka Palackého s názory Josefa Václava Friče. Na jedné straně umíněný vědec, vysoce inteligentní člověk, a na druhé straně mladý, horkokrevný a plný revolucionářského nadšení. Kdo byl důležitější? Díky Palackému a jeho politické práci, jak v Říšském sněmu, tak v Českém sněmu,
se podařilo udržet některé výdobytky onoho revolučního roku, protože například ministr Bach chtěl opětovně zavést poddanství a práce politiků právě Františka Palackého, takže díky jejich práci se tento záměr Bachovi nezdařil. Palacký nebyl revolucionář. Palacký byl vědec. A jako každý vědec, a vidíme to i dnes, není přítelem revolučních nálad, revolučních bojů a vynucování si práva na sebeurčení násilím. Musíme říci, že tato cesta v té době byla pragmatičtější, rozumnější, protože mnoho výhod, které si během politické činnosti osvícenců v roce 1947-1948 vybudovali čeští politici na Říšském sněmu, vzali tou májovou revolucí v Praze za své. Barikády, střelba, děla, to vše smetlo tyto výhody tak, že zbyly pouze dvě. V podstatě zrušené poradenství zůstalo a samosprávy obcí. Všechna ostatní ustanovení tou oktrojovanou ústavou, kterou vydal tehdejší ministr vnitra Stadion, byla zrušena. A teď se vraťme do současnosti. Jsou tady politici, kteří tvrdí, že český národ by měl postupovat legislativní cestou a měl by se zbavit lidí v současné vládě, kteří škodí českému národu a české zemi. A tito politici mi připomínají právě názory a postoje Františka Palackého. Na druhé straně tady máme politiky, kteří volají po revoluci, po povstání. A když vidím, vážení posluchači, kam roztříštěnost české politické opozice vede, když vidím, že se v určitý dny konají 5-6 demonstrací na různých místech Prahy, namísto toho, aby dokázali přestat myslet na žabomyší války, aby se přenesli přes antagonismus a aby se spojili v jednu ohromnou demonstraci, tak namísto toho je právě o něch 5-6 různých demonstrací a tato vláda si z nich dělá akorát šprťou chlata. Já nejsem přesvědčen o tom, že by se měla připravit nebo vypuknout revoluce. V žádném případě. Ale mělo by zde vyvstat lidové povstání. To znamená, aby lidé povstali a vyšli. Ne na demonstrace, ale povstání. To znamená, že by měli jít tvrdě na úřady, například na Českou televizi, obsadit Českou televizi, dosadit si do vysílání své lidi, kteří budou celému národu říkat pravdu. Konečně budou říkat pravdu. Protože pravda u nás skomírá už strašně dlouho. Od konce první republiky, ale ono ani za první republiky se ta pravda neříkala naprostá. Takže, aby se začala konečně říkat pravda, to je povstání a to si myslím, že by bylo v pořádku, protože jinak. Vážení přátelé, já mám ohromné obavy o to, že v současné době se ten nájezd kobylek, protože máme informace, že už z Německa nám proudí imigranti do Čech. Makedonie totálně uzavřela hranice.
To znamená, že ten proud, který bude s přibývajícím teplem zesilovat, se bude valit severní cestou přes Ukrajinu, přes Polsko k nám. A protože Maďarsko má plot a má zájem nepouštět tam imigranty, protože Rakousko bude stavět plot, spíše hradbu z kontejnerů, tak všichni ti imigranti, kteří se chtějí dostat do Německa, protože Německo je pro ně Eldorado, rájem na světě, tak všichni půjdou přes nás. A pokud nepovstane český národ a slovenský národ, tak nás tyto kobylky zaplaví jak sarančata úrodné pole. A jistě víte, co po nájezdech a náletech sarančat zbyde. Nic. Takže v tomto případě, v tomto jediném případě ohrožení v podstatě existence České republiky legislativní cesta nestačí. Je potřeba povstat. Je potřeba se postavit těm, kteří nás, vlastence, kteří se bojíme o tuto zem, označují všelijakými nálepkami a přílepkami a názvy. Jsou to všechno zrádci. Jsou to zrádci, kteří si myslí, že sem budou chodit všichni vzdělaní imigranti. Opak je pravdou. Ti, co sem jdou, vzdělaní nejsou. A i ti, kteří tady už žijí řadu let a jsou téhož vyznání, tak na rozkaz svých imámů se budou chovat jako ti, kteří sem přicházejí. Vidíme to z příkladu Německa. Tam žije již třetí generace muslimů, Turků. První generace se chovala velice slušně, pracovala a Němci si je tam velice rádi zvali, protože dělali ty podřadné práce. Oni nebyli vzdělaní, oni nebyli vzdělatelní, takže byli rádi, že si mohou na rozdíl od Turecka vydělat lepší peníze. A nedělali bordel. Jejich děti už občas ten bordel dělali. Občas tam, a nejenom v Německu, ale i v celé západní Evropě, vzpomínáme na výbuch, a mluvím o situaci před imigrací, o výbuch násilí a hořících autech v Paříži, které to násilí a ten výbuch toho zla vyprovokali právě mladí Arabové, kteří v Paříži a ve Francii žili už druhou generaci. Totéž se teď děje v Německu. Viděl jsem video, kdy třetí generace muslimů, 15-letí kluci, hovořili o tom, jak nebudou dělat, jak budou vládnout těm pitomým Němcům. Takhle oni přemýšlí. A právě lidé, kteří tvrdí, že je potřeba počkat do voleb. A v tom já si velice vážím pana Tomia Okamury, protože on jako jeden z mála českých politiků tvrdě prosazuje to, co sliboval voličům, když ho zvolili. Nicméně se obávám, že jeho názor, že máme ještě rok a tři čtvrtě času na to, abychom naprosto změnili politickou scénu v republice, tak se domnívám, že je mylný, protože já ten čas nevidím. A proto, abychom si uvědomili, že naši předci byli ve stejné situaci, pravda, nebyly tady kobylky, ty před 330 lety přibližně porazili u Vídně a spojili se tam tehdy všechny evropské národy. Byly tam v té bitvě u Vídně byly vojska ruská, francouzská, rakouská, německá a dokonce tam byl vrchním velitelem Polák Sobieski. A porazili tam ty Turky i přesto, že měli trojnásobnou početní převahu. A obléhali Vídeň tak dlouho, tehdy byla Vídeň opevněná hradbami, že už docházely potraviny, už hrozil hladomor. Nakonec to ti naši předci před 330 lety přibližně
vyhráli. Nás nečeká nic jiného. Protože pokud bychom to nevyhráli, tak to bude konec České republiky, konec Evropy. A abychom si uvědomili, že naši předci měli podobné myšlení na záchranu češství, českého jazyka, české kultury, tak právě z tohoto důvodu, abych připomněl jejich statečnost, protože František Palacký statečný byl, když jako jediný historik se postavil husický tak, jak se postavil, a nebyl poplatný nátlaku katolické církve, která byla v té době všemocná a všemožná, všemožně jako působící. Takže proto, abychom si uvědomili, jací předci u nás žili, pracovali a mysleli, právě z tohoto důvodu vznikl tento cyklus pořadů. Takže pro dnešek bych se s velikány českých dějin rozloučil.